Ahoj děti, tak na opakovací stránce nadepsané plný červený čtverec, pokračujeme druhým cvičením a zase to budou nějaké slovní úlohy. Nejdříve si přečteme zadání. Čti, utvoř otázky a odpovědi, piš a počítej. První úlohu opět vypočítáme společně, druhá bude na vás. Tak jdeme číst první úlohu. Ola má čtyři známky. Ola lepí jednu známku. Otázka, co nás zajímá, kolik zůstalo ole známek. Tak nejdříve podle zadání slovní úlohy znázornění. Ola má čtyři známky, takže čtyři. Prázdná kolečka. Jedno, druhé třetí, čtvrté. Jednu známku veme a nalepí třeba na dopis. Takže si ji škrtneme. Tak, podle toho znázornění příklad měla čtyři známky. Ubyla jí známka, čili bez znamenko minus a ubyla jí jedna známka, bez jedné. Rovná se, 1, 2, 3, 4 bez 1 rovná se 3. Tak, odpověď na otázku, kolik ole zůstalo známek. Ole zůstaly tři známky. Tak, první úloha je za námi, no a ta druhá, jak jsem sliboval, ta čeká na vás, takže přerušte video a za chvíli se porovnáme svá řešení. Máte vyřešeno. Tak se na to podíváme. Tak, to první máme dobře. A teďka nejdříve jste četli. Pepa má pět polen, pepa pálí tři polena, asi moje zima. Tak kolik pepovi zůstalo polen. To nás zajímá. To byla otázka. Takže pět polen. 1, 2, 3, 4, 5. Prázdných koleček bylo na začátku. A ta, co spálil, jsme přeškrtali jedno, druhé, třetí. Příklad, pět bez tří, rovná se dvě. Tady jsou dvě prázdná nepřeškrtnutá kolečka. No a na otázku, kolik zůstalo Pepovi polen, odpovídáme, Pepovi zůstala dvě polena. Tak, máte taky tak? Bezvadný. Takže jste zvládli i slovní úlohy na odčítání.